Lidi, tady jsem zase a dneska se podíváme na nějaký videa. Na koho byste se podívali? Na, já asi půjdu na tohle. Polívá záda, vyzkoušejte Voltaren Forte. A vy jste mě slyšeli. Ty krásu, umíš takhle pěkně s vestou? Mm-hmm. Pojď, udělí vodní přehlídku tady. Já to zapnout. Jo, já to musím taky zapnout? Ne, já ti to zapnu. Ty mi to zapneš? Ajka je hodně šikovná holka. Co, tata je tlustej? No. Prej, no. Lidi, prosím, napište mi do komentářů tam tou dílu. Jo, já ti to prosím, povolil. Prosím, ať mi napíšete, ano, že se mám zeptat. Mamky, jestli si nemůžu ukážit, kde jsem budu jmenovat Dan Hraje v Bravo Stars. Ty si prce, už se nám to nese, holky. Video. Za šťastná Stáňa. Nebo i Roblox nebo Minecraft. Koukej, taková želva. Želva! Les. Les. Tak, Arianka ještě netuší, která bije. Maličko, co říkáš? Maličko, maličko, lidi to o štěstí, stane se štěstí. Žádný neštěstí se teď nestane, nepřivolávej to, jo? Koukejte, Stáňa bude držet. Masy. Co ty? Ty jsi sprdla? Ne, já jsem se to posunula. Dobrý? Jsme moc těžký, nebo mu něco nejde? Já nevím, on... Kouří se mu z komína. Ten sněžní skútr se mu úplně kouří. Ten týbek tomu teda moc nedává. Tak tohle bylo slabý. No. Je to slabý. No, on nás odpoutá a to tím jako končíme. Jeho scooter not working, nothing working. It's nothing working, but it's not working. We are not užit si to. Že jo, že jsi to neužila? No. No, co? No, neužila. Ty jsi to užila? Ne. Já jsem si to užil? Ne. Masakra, koukej na něj. Není výkon. Ajko, ty jsi přibrala, že to nejede? Co, on skoč, on spadnul? Sám jako spadnul? Cože říkáš? Proč neumí jede? Proč neumí jet? Já nevím, se ho zeptej. Potáhnou nás nakonec na lodi? Jo, to je skvělé, tak jsme tlustí, že nás nezvládne ani vodní skutra. My jsme tady žrali jak dobytci, musíme se vám přiznat. Ale z toho zaměl tady na ty melčině. Já jsem neviděl, jak hodil držku, to je škoda. Hej, kámo, jenom v klidu, prosím tě, jo? Jak jsem tě to učil? Nejezdím moc rychle, víš moc dobře, že já velkou rychlost za jízdy nemám rád. Ona nás furt šumí a Stáňa. Proč to nás furt šumí, tam Bauren? Proč? Proč to dělá ten borec? Furt na nás šumí. A to prdele. Dobrý? Jo, počkej, my se srovnáme, pán, když my jedeme rychleji. Jo, a to bylo velké, že to je paráda, holku. To je vzrušo. Už jíme, Jajko. Tak, Ajko, pojď. Ne. No jdeme šnorchlovat. Dobrý, pust se. Nejší žrádlo pro nás. Jste zdravě, jste zeleninu. Oh. Dáte si taky? Dobrý, co? Dobrý, že? Fastujem. Otočit se tam, pojde. Tak se nenajíme pro... Dej mi kopec lík, prosím.
ty nemáš kapesník. Mě takhle z nosu a lidi to viděli. Takový trapas. Mekáči si přece musím dát Happy Meal, to je jasný. Co mě nejvíc charakterizuje? Asi toho opičáka. Děláte, vypadněte. Díky, Karlíku, a stav se na polívku. Já už jdu,